myslím, že vyhrálo zcela zaslouženě, protože bylo agresivnější na servisu a na útoku a to celkově odvážnější a to si myslím, že rozhodlo. My pokud budeme podávat takovýhle ustrašený výkon, jako jsme podali tady, tak budeme mít problém i s těmito týmy. Ondro, v tom třetím setu, podobně jako v pondělí v Liberci, měli jsme tam 3 setboly, nakonec ale Ústí jej vyhrálo. Čím to, že se nám nedaří proměňovat tyhle šance? No, myslím si, že ta hlavní příčina je v tom, že si nám nevěříme. My jsme začali první set dobře, vedli jsme, závěru nás sice Ústí dotáhlo, ale nějak jsme si dohráli. Do druhého setu zkazíme jeden útok a už jsme nějaký nejistí, nevěříme si, začneme být pobledlí a převládá tam podle mě strach na naší straně. Ondro, v tom čtvrtém setu přišlo mi minimálně ze začátku, jako by se nám ani nechtělo, vpadaly tam míče, které by normálně nepadaly, neviděli jsme, nikdo se na ně nezařval, míče na druhý dotek. Jo, to já si myslím, že tohle pramení z toho, že si nevěříme. Já bych neřekl, že kluci nebojovali. Myslím, že se rvali až do konce, i za to nepříznivý stav. Ale máš pravdu, že ty míče tak působí, ale říkám, to pramení z té nejistoty. Nakonec závěr ukázal, jaký koule má Suda, který přišel za stavu 23-22, 23-20 a dal nám DS a bylo po zápase. Díky za rozhovor.